My jsme A-Banquet z Prahy. My jsme přišli do Prahy na vejšky a všichni jsme byli v těch původních kapelách, takový ty jako vůdčí osobnosti a chtěli jsme to všichni dělat jakoby víc, což tam v těch kapelách nešlo, takže jsme hledali lidi, kteří to budou vidět podobně a po nějaký roce hledání jsme se dali dohromady takhle. Jmenuje se to Futuro, je to takový mix toho, co máme prostě rádi, co rádi posloucháme. Teď jsou to takový prostě 60, 70, takový klasický rock a mícháme to s elektrem nebo s 80. Z koncertů to je určitě předskakování Imagine Dragons, který si nás sami vybrali z českých kapel. Potom asi nominace na objev roku v cenách Anděl a vítězství v žebříku, druhé místo na očku, objev roku. Objevíme se na Rock for People, kde budeme hrát společně s Mandraže ještě nějaký speciální set. Takže to bude asi zajímavý a potom na 2 českých hradech, myslím na Rožmberku a na někde na Moravě. 2. a 17. srpna. Jsme kapela A-Banquet, zdravíme všechny, co přišli na Klatovský Majales.